Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za Piráty ze Sartosy. Je na čase zúčtovat s Henrietou Hladovec. Okupuje Brione, které jsme si tak urputně dobili od Bretonců, od Carcassonne, a teď nám ho vzali ti proradní nemrtví piráti z flotily hrůzy. My ho ale dobudeme zpět a pošleme tam Penny Cochlin a Aranessa Saltspite. Aranessu Saltspite. Get them! Pojďme zaútočit. Bude to zřejmě zajímavá bitva. Mají hodně těch děsů, no. Nevadí. Myslím si, že rovnováha sil nepočítá s naší artilérií. Jak bude vypadat terén? Podíváme se. Mrtvoly musíme rozstřílet, než k nám dojdou vůbec. My sice útočíme, ale my je samozřejmě vyprovokujeme, aby šli za námi, že? My se přeci za nimi nebudeme hnát. 21 není úplně blbý. Zahajme rozmisťování. Hele, máme tady krásné pole. Počkej. Ono do prkínka. Haha. Tak to je masakrózní. Ty řasy na tom. Tak tady seděj. Já myslím, že musí být strašně super a sranda navrhovat tyhle z ty jejich speciální jednotky, nebo u jakýkoliv frakce, tam ten hrad v pozadí, to je bomba, tu Brione, vyšli proti nám, to je super, to je jedna z, koukám, že tenhle zombík asi trochu přebral včera v noci. Tohle, prosím pěkně, je jedna asi z nejlepších map, který jsem teďka zatím asi hrál v poslední době ve Warhammeru. Máme to, tu osadu, ten hrad v pozadí, který dobýváme. Nepřítel nás sami setká na otevřeném poli. Tady nějaké vesnice. Nějaké obydlí, nějaké osady. To je super. To je bomba. To se mi líbí. Tak. My... Svobodná kumpanie. Naše jádro. Střelci. Tak, koho dáme kam ještě? Vás dáme sem. Co budeme potřebovat spíš ubránit? Sem. Jaký to má dostřel, pro boha? 450 vůči 380, no joj. Teoreticky bychom se mohli ještě stáhnout víc dozadu. A... pak je tady takhle uzamknout v těch bocích. No, uvidíme, jak oni budou taky roztažený docela asi. Tenhle PT tady bude podporovat střelce takhle v dosahu. Krása. Rovně se seřaďte, pánové. Tak, zahajme bitvu. Ti rovnou pálí, ti rovnou jdou, protože vědí, že jsou v dosahu. Olala. Kde nám mimochodem jdou posily, jo? Tady jsem se ani nepodíval. Sakryš. Hmm.
Vy se zkuste zaměřit na ně. A počkat, kde mají toho, tu mrtvolu? Kde jsi mrtvolo? Ho. Mají schovanou někde? What the fuck? Jakou má značku? No tuhle, exploze. To nikde nevidím. A přitom by jich měli mít docela dost. Wow, počkejte, co to pálíme. Jo takhle. Takových pár soudků. No dobrá. Jop. Pěchota si užije. Naše skryté jednotky byly odhaleny, to znamená, sirény se stáhnou. Tak, vy střelci, pojďte podpořit tady tuhle pěchotu. Počkej, koho jsme to vzali? Vás, ok. Vy pojďte podpořit tuhle pěchotu. Vy jste se přesunuli, jo, vy se přesouváte tam, výborně. Tak, co zde máme dál? Jo, tebe, ok. Penny, ty jsi tady, Penny. Co to levé křídlo? To vypadá docela taky nebezpečně. Akorát Penny, ty půjdeš sem. Mně se nelíbí jedna věc, jak oni to tady změnili oproti Warhammeru 1 v té dvojici, že vlastně hrdinové se dávají na začátek jako společně, ale jednotky se dávají tady. V jedničce to bylo, že byla jedna armáda a druhá armáda, že jo. Nevím, jestli tady v nastavení třeba nějak změnit, nebo jo, ale takové otravné to je. Na koho hodíme zubarský děla? Tady není takový nějaký. Počkej, jak rychle postupujou? No, moc rychle ne. Palte na ně, vnitř, vypalte na ně. A vypalte na ně, tak. Vy se natočte, vy se stáhněte. Stále by mě zajímalo, kde mají ty mrtvoly. Oh, truchlí děsové. Oh, tady jsou všichni. No do prkínka. Před. No. Šajt, to jsem přesně čekal. Pal zpět. Ale pedlajs sem. Máme další jednotky. Zde. A vy dva sem. Vy dva, tady je moc plno už. Tady už je moc velký bordel. Sem. Ok. Vy se stáhněte, vy jste úplně v háji. Jo. No víte co? Vy dva, ne sem. Vy dva sem, tady je to špatný. A Araneso. Tohle je Henrietta. Pojď na Henrietu. Jo, mimochodem, ještě bychom mohli seslat. A shit. Pojď na Henrietu, to mimochodem. Ty bys mohl, jaký máš dostřel, kamaráde? Máš dostřel takovej, ale
Můžeš pálit na ně aspoň. Děkuji. Já jsem chtěl zabít tady dva ty tím mým jedním, ale to se asi nepovede. To nebude účinné tohle. No, není. Přesně jak se dalo čekat. Jeď. Pojď sem. Pál, soustřeďte palbu. Výborně. Před! My máme ještě od nich dělá, no to je super, to jsem úplně zapomněl. Pál. Kde je ta Aranesa? Ona se zasekla tady, to víš, že jo? Dělej. Zpět. O vás přijít nesmím. Tady jsme to asi přežili, tady jsme ho sejmuli. Vypalte na ně. Vy pojďte sem, s tím, že vy půjdete za ně. Vy palte na ně. Kde máme tu Penny? Pojď. A, tak. Mám sice naše dva regimenty, ale to vůbec nevadí. Pal. Na ně? Vy? Přestaňte pálit úplně. Vy? Jo, počkej, vy nemáte munici, nebo co se děje? Aha, střelivo, OK. Tohle se mi nelíbí. Nepřátelský šlechtic je mrtev, výborně. Tady máme ještě tu druhou bábu, to je v pohodě, ale ty bys měl jít sem, protože tady nás trošku drtěj. Ty začni pálit na ně, výborně. Mají doplněnou munici? Něco mají, OK. Na co budeme pálit, kde jsou? Aha, vítězství. Konec. A dáda. Tak se mi to líbí. No, přišli jsme o tyhle střelce. Jak jsme o ně přišli? On se dobře roztáhl. On se fakt dobře roztáhl, takže nás překvapili úplně. 136, 138, 49. Artilérie je super. A vlastně s těma nejsilnějšíma jednotkama jel po křídlech. Teda minimálně potom našem levém křídle. To bylo docela nepříjemné. My jsme o ně nakonec přišli. Au. Jo, toho nic nezabila, no to zranila ty děsy truchlivý. Nakonec jsme o ně přišli. Ještě tam měli, já jsem je stahoval, ale oni se asi nestihli stáhnout, škoda. OK. Okupovat. Mně se líbí, jak je to okupovat a roplout, no to je herec, ne? Myslím, že... není to normálně za normálních, jako za normální frakce obsadit? Ne, okupovat. Tak, pojď tady k hradu, jakou tady máme posádku? Začíná být lehce zajímavá posádka, ne úplně
ideální, ale zajímavá. Čtyřka bude tady. Dobrá, tak musíme zase vydat příkaz, což by chtělo asi růst. Asi jo, pro Briony zase, aby jsme ho dostali zpátky. Zpátky do plného stavu, co se budou týče. Stavíme něco. Já už jsem tady zadal pár věcí nastavení, takže úplně asi ne. Necháme si nějakou rezervu finanční a jdeme dál. A hrabě Noctilus nám nabízí mírovou smlouvu, což mě trošku nezajímá, takže čau. Já ho potřebuji dobít a chtělo by to udělat co nejdříve. To znamená, možná s Penny a s Aranesou se vydáme na jich. A nebo vezmeme sama. Sama vezmeme Penny, ať si tam zůstane, to je její oblast, její provincie, to patří jí. Tu bude strážit a bránit a chránit, ale my zajedeme na jich a dobijeme ten hřbitov Galeon, nebo jak se to jmenuje. To bude náš úkol teďka. Krvavé sekerky to zabalili, takže s tebou, jasný, ty jsi přišla o tohle. Máme něco? Nemáme nic takového. Můžeš něco? Si říkám, jestli jsou lepší prometeáni, anebo... Nebo tyhle ty oživení kolohnáti, výhoda proti pěchotě vodní. Každopádně určitě jednu mrtvolu. Ale to můžeme naverbovat z tohohle. Ulala, nám se tady otevřelo. Okay. Nebyla to úplně velká bitva. Je zajímavý, že tady se toto. Přitom. Se počítá počet ztrát a ne počet vlastně jakoby lidí, kteří se účastnili, že to je logický, když se jedná o probuzení mrtvých. Takže ani tak nejde o velikost bitvy, jako o množství ztrát. Což zní logicky. A tady ale z toho nic nechceme. Jenom tu nafouknutou mrtvolu, to si můžeme vzít v podstatě kdekoliv. Takže my s Aranesou zase šupajíme pryč. A jo, tam zůstane furt plus 5, myslím, že. To záleží, až vyjedeme z provincie. To bude zajímavé možná. Pojďme do hradu. A tak, něco se nám dostavilo, nevím. Tady Benny Pitomec. Benny, někde to máme, tady to máme. Tak, to je tohle? Ne, tohle? Jo. Někde tady. Myslím, že by to mělo být, co? Jo. Zvedá se z manové klenby jako zub derutý se... To by je tohle z toho, asi. To bude tohle, ne? Ježišmarja, jsme se tady vynořili. nějaký elf ráno rozkryje záclonu, otevře okenice a truchlivý děs Benny tam. Ach jo. Tady stavíme, to je v pohodě. Magritta, tam bych chtěl tohle ještě postavit asi. Sartosa, Miragliano, možná tohle. Možná v příštím kole. Já si chci nechávat určitou finanční rezervu. A tady stavíme hezky. Takže Carcassonne nemůžeme. Tam čekáme na přebytek. Máme jeden, za dvě kola budou dva, potřebujeme čtyři. Ajajaj. Jdeme dál. Ajaj, trpaslíci se konfederujou. Nebyli minule už se Zuvbárem konfederovaný? Ti teda jedou. Hřbitov Galeon. Tady bychom mohli vyjet. Nebo Magritty. Tady bychom mohli vyjet se samým. Pojedeme asi semhle. Jak jsme na tom tady s plus 13? V pohodě. Sam má slušnou armádu. Bude stačit. A to ti dáme asi až na konec, jestli na to nezapomenu. A ty si vezmeš... Chceme dva nebo jednoho?
Počkej, co? Tak. Přemýšlím, jestli chceme dva kolohnáty a jednu mrtvolu, ale budeme dobývat, takže spíš jednu mrtvolu. Při dobývání ty mrtvoly nejsou úplně ideální. Tak, tady jsme udělali tohle v Bilbali, což je tady. Paráda. Takže se nám zvedli krapánek příjmy. Co jsem to chtěl udělat? Tohle. Zde. Výborně. Výborně. Tady se to staví příští kolo. Hele, odklikáváme akorát. Ale, my s nima najednou máme tak dobrý vztahy. Jo, protože bojujeme proti flotile hrůzy. OK, OK, můžeme s nima obchodovat, mimochodem. S těmahle máme sakra... Nechtěj. This smells fishy. ne, s Angrundem nemůžeme obchodovat. Fuck me. Je zase bezobchodní kampaň. Na tebe jsem zapomněl. Do prkínka. My tě zabijou. No, těsně. Už ho málem zabili zase, Bennyho pitomce. Benny, ty jsi žele pitomec. Jo, naštěstí Jornadar neuspěl. Benny přežil. A Benny by tady mohl... Já nevím, bude tady? Nebo tomu byli... Zkusíme tady. Získáno talisman. Mise byla úspěšná. Můžeš získat obrovskou hromadu pakladů, odměna. Jasně. 2500 peněz. Nová mise, najdi, blablabla, okej. Dobrá, tak doufám, že tě příští kolo nezabije tenhle ten. 4 úroveň, ty jsi taky 4, to by teoreticky nemuselo být tak katastrofální. Tak, nám získala, ne. Ten nám tady získal nějaké zkušenosti. Pojď na sílu zbraní, pojď. A PT... Osm procent zdraví a obrana bojí zblízká, proč ne? Proč ne, hele, tak, verbujeme něco ještě, jedno kolo, výborně. Tím pádem, a to můžeme kdykoliv, tohle to není problém. Chceme tady něco doverbovat ještě, no, jedno kolo máme na to, víceméně, abychom nestráceli čas. Asi ani ne. A přitom ty psi přežili tady. A můžeme stavět mimochodem, teda když jsme se tady zastavili asi. Což je tohle to. Můžeme jet na tyhle ty joudy. Co nám přidává tohle? Zranění způsobené střelou, karnada, minimit a královnu bez. OK. To je dobré. Plus jedna zubarská děla a kartáčovou střelu. To není špatné. Rychlost doplňuje ztrát, kapacita verbování pirátské posádky. OK. Nebo novinky, nebo nějaké novinky můžeme. Můžeme tebe, co to je, růst na pirátské lodi. Nebo pohybový dosah v kampani. Počáteční stav magický proudu. To zní zajímavě. Tedy v rámci... takhle, máme tři pozice ještě. Co chceme stavět ještě? Tohle určitě, takže to jsou jedna. Že máme dvě pozice. Tohle třeba tři. Zkušenosti, to je špatné. Jo, ale pak by nám nezbylo místo na jednotky. Co bychom tady nemohli dělat? Střelecký. Pěchotu máme rozjetou, kanony máme rozjetý. Asi. No, minimálně. Teď je jenom spíš otázka, jestli chce... Počkej, my máme... Kormidlo za 10 000, wow. Teď je spíš otázka, jestli chceme tohle z toho plachtu, anebo zátěž. Zátěž jsou zkušenosti a tohle z toho je pohyb. Mně se líbí pohyb spíš. Mám radši tu mobilnost. A můžeme něco upgradeovat, teda když už jsme v tom, za jedno kolo tady hlubinou stráž, vylepšíme naši pěchotu. Upgradeneme třeba, tak. Ostatní sídla... kde se co chce stavět? Zde se co, okej.
Co tam je? Náklady na stavu pro budovy všechno v této provincii, náklady na verbování zdejších jednotek. OK. Bychom počkali, až si dostaví tohle a tady dáme tu obranou budovu možná. Ty máš taky zkušenosti. Tobě teda vylepšíme asi tohle z toho, když jedeš ty zombíky. Že? Máme nějaké předměty, které bychom ti mohli dát? Něco jako lepšího, než máš? Asi ne. Myslím, že to, jo, myslím, že jsme to minule rozhazovali. Co ještě, kde se chce stavět? Ještě tady? Tohle? Ne, to si počkáme, až budeme mít slevu za dvě kola. To po mě nechtějí teďka. Teď jediné, co chceme, je přesunout se do dalšího kola. Lesní elfové Torgovan s námi chtějí vyjednávat. Jo, oni sami nechtějí vyjednávat, oni nám rovnou vyhlásili válku. OK, OK. A přidává se na jejich stranu i spojenci. Argvilon, to se mi nelíbí, to se mi nechce líbit, Argvilon není zrovna příjemná frakce. No, koukám, že Penny tam bude mít hodně práce. A zabili nám mimochodem Bennyho pitomce. Tak, oceán příležitostí, rozhovory si kolik přinesli informace o několika možných cílech, máme čas udeřit jen na jeden, takže si musíme dobře vybrat, na který konvoj zaučíme, zautočíme. Bretonští kupci, otrokáři temných elfů, přepravce exotického zboží, anebo severští nájezdníci. OK. Nová mise, poraz v bitvě armádu bretonských kupců. Jo, dobře, tam hnedka se tam vydám, jo, děkuju. Tak, tak je dost pravděpodobné, že Brione zase padne, asi v blízké době. Ovšem, tohle by mohlo vydržet. Sranda bude dav zombie proti lučišníkům lesních elfů. To bude velká sranda. To bude taková sranda, až je mi z toho už teďka špatně. Aranesa se nám vylevlovala. Mořští vlci. OK. Pojďme sem. Tak. Pojďme sem. A pojďme sem. Tady bude blbý, když nás někdo vychytá, protože spojenecké armády se zde nepočítají. Takže snad to zvládne. Snad tam dojedeme včas. Tobaro, co chceme v Tobaru? Zase na druhou stranu teďka. Co jsem tam plánoval? To, kdybych viděl. Možná tohle. Je to možné obranu. Nebo tohle. Příjmy. Veřejný pořádek nepotřebujeme. Veřejný pořádek tady je solidní. Pravděpodobně obranu. Ať se nám to hezky tady brání. Za kdy tady budeme mít 4, potřebujeme 5 za 7 kol do parkínka, to je moc. To je moc dlouhá doba, hele, to je moc dlouhá doba. Tady nic nestavíme, Nechci, děkuji. Naštěstí s tím, jak se jmenujou, no lesní elfové, s těma neválčíme. Zatím. Robin Wolseley. On vylevloval, nebo jenom dostal vlastnost. OK. Hřbitové galeon. Je dost možný, že Sam bude takovou naší achilovou patou, protože Jestli ho někdo vychytá, tak jsme na tom docela blbě. Já i přesto, že se víceméně držet u sebe nemusíme, tak se držíme u sebe, protože prostě kdyby na něj zautočili, tak přijde hnedka odveta od nás. Tak, tady se to dostavilo, že? Ano, výborně, takže to pojďte dostavit, je to o 300 levnější. Nic, jdeme dál. Kainův meč byl získán, ty si tam přehazujou ten Kainův meč.
Tak jo, bude trvat tohle asi chvilku. No, bude trvat, doktore, kdybys to přepnul, tak to možná tak dlouho trvat nebude. No problém je, že nechci, aby na nás zautočili, že taky. No, já jí můžu nechat v podstatě v normálním. Oh. Shit. No teď otázka, jestli si počítají ty přesily, teda posily, vzhledem tomu, jak to přepracovali. To se mi ještě nestalo vlastně, že bych měl na moři teďka potom v tom novém systému, že bych měl na moři dvě armády a zautočili mi na jednu z nich. Ve starém systému to bylo tak, že prostě se to řešilo automaticky ty bitvy, což bylo naprostý nesmysl. Pokud se měli dvě armády vedle sebe takhle, tak se bojovalo stejně jenom jedna proti jedný. Takže otázka je, jestli i teďka stále se bojuje jedna proti jedný. A ono to je asi jedno. Zajedeme tam tak jako tak. S tebou nemůžeme, protože... Nemůžeme probudit mrtvé, proč? Protože máme pochodové postavení, anebo protože jsme na moři? Dobrá, tohle bude velice zajímavé. Buď to bude ryb sam, anebo bude vin. OK, počkáme si, jak to dopadne. Elfové, dělej něco. Vypadá, že buď to nic, anebo sbírá. What the fuck? Tohle bylo, pokud si pamatuju, ještě nedávno trpaslíků. Co tady dělají upíří hrabata? To je jako fakt? Upíří hrabata šli, kde jsou, odsud. Se probojovali takhle? Wow, většinou se probojovávají tady takhle nějak. Případně sem jdou. Ale že by takhle až, wow. Tady by to dávalo smysl ještě ty poroniční knížota. OK, dobrá. A uvidíme, co udělá hrabě Noctilus. Já jsem si říkal, že je nepřítomen. Že se odstěhoval do Humpolce asi nebo někam a... Jo, tohle sam neporazí, hlavně je 20 regimentů, sam má jenom 17. Může ho ale těžce zranit. Těžce mu poškodit. Těžce ho nějakým způsobem vyvést z rovnováhy, narušit tu jeho armádu. Ne? OK, postavení rozšiřování vlajkové. Aha. No my na něj zautočíme pomocí Aranesy. A frakce Angrund byla zničena. Upíří hrabata vystrčila růžky. No spíš tesáky v jejich případě. Badum. A jo, doufám, že s náma teda nebudou chtít nějak příliš mnoho si hrát. Dobrá, my jsme vyvinuli novou technologii déle trvající oživení. Co jsme to... Navrbání minus jedna pro oživené kolohnáty. To jsem potřeboval před chvilkou. Výborně, to je fajn. Kde to bylo? Tady, jo, až tak. Tady jsme to. OK. My nemáme s dřevcovými zbraněmi, to je problém, takže se nám úplně nehodí. Munice, to by nebylo špatný, protože ty královně bez došla munice, ale máme PT-ho, který může munici doplnit, takže asi úplně nepotřebujeme aktuálně. Necháme to takhle. A my zautočíme, hele, jako píše to tam,
Já jsem nepochopil, proč se nestáhl teda zpět. Okej. Okay. Tak pojďme zaútočit. Počkej, nepojďme ještě zaútočit. Teď pojďme zaútočit. Ale dobrá, tak je to přepracované, dobře. Je to přepracované, v pořádku. I když se setkáte dvě armády proti jedné na moři, tak bojujete dvě armády proti jedné, a ne jak to bylo dřív, jedna na jednu. Rychlost. Oni jsou docela... Počkej. Okej. Pojďme to dát jim. Ať jsou stejně rychlí, nechci to dávat jedním, a jedni budou rychlejší než druzí. Oni by si pak záviděli. Zaútočíme v příštím díle. Protože je to vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.